Dobrý den, moje jméno je Jakub Lomberský a jsem ze společnosti MHM Computer. Dnes bych vám rád představil novinku na českém trhu, která je určená všem společnostem, kterým záleží na optimalizaci, vysoké kvalitě a spolehlivosti sítí LAN a SAN. Jedná se o produkt společnosti Virtual Instruments, který umožňuje odhalovat nedostatky uvnitř sítí a napomáhá při jejich odstranění. V tomto videu si ukážeme detekci CRC chyb, které systém odhalil při prvním nasazení v testovacím labu společnosti MHM. Systém běží na dedikovaném serveru a je dostupný prostřednictvím vzdálené plochy. V prostředí serveru běží software nazvaný Virtual Wisdom, který se stará o sběr dat, vyhodnocení a prezentaci přehledně v jednom místě. My si ukážeme pouze část systému nazvanou Dashboard, ve které je přehledným způsobem možné ukázat detekci chyb a jejich průběh v čase. Po zalogování do aplikace Virtual Wisdom máme k dispozici obrazovku s přehledem o dění v síti. Můžeme zde vidět přehled chyb, detailní informace o těchto chybách a dále je zde možné sledovat jejich projevy v čase. Chyby lze vyhledávat i historicky. Z tohoto důvodu lze dohledat i chybu, kterou jsme již historicky odhalili a odstranili. Časovým posuvníkem se přesuneme do doby, kdy jsme chybu zaznamenali a nyní máme možnost ihned odhalit, o jakou chybu se jednalo. Systém vyhodnotil jednak typ chyby, lze zde vidět, že se jedná o CRC chybu, zároveň ale také označil port, na kterém se chybovost projevila. CRC chyby jsou často způsobeny nečistotou usazenou na konektorech, nechtěným poškozením kabelů nebo chybovostí SFP, také ale chybovostí nebo znečištěnými konektory patch panelů. Na základě informací, které nám systém poskytl, bylo možné chybu diagnostikovat a zjistit i kde konkrétně se problém v síti nachází. Na základě těchto informací provedli technici další analýzu a následnou výměnou SFP chybovost vyřešili. Vyřešení problému dokazuje i historie, kde je vidět zásah technika, výměna SFP a odstranění CRC chyby. Nyní jsme si tedy v rychlosti představili, jak produkt Virtual Wisdom vypadá a jak dokáže efektivně odhalit CRC chyby v prostředí sítě SAN. Ukázali jsme si také, jak napomáhá při odstranění těchto chyb. Děkuji za vaši pozornost a těším se na naše setkání u dalších videí, které vám odhalí využitelnost systému při odhalování dalších chyb v rámci sítí.